Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Tomáš Šebek. Pan Tomáš Šebek je lékař, navíc chirurg, že jo? A ještě navíc lékař bez hranic, tedy jaksi angažující se, jak to říct správně, v organizaci Lékaři bez hranic. Organizace Lékaři bez hranic. My tady máme z toho taky nějaký fotografie. To je organizace, který já mám velkou úctu a myslím si, že nejen já. Já vám rovnou dám dárek za tu organizaci. Já jsem dostal 4 dárky, které tady musím předat. Tak aha. První máte od organizace. Děkuju pěkně. Takový pěkný tričko. Aha. To je jedna věc. Tak děkuju. Je to tam někde napsaný, že je to od vás? Tady takhle hrozně malinkým. My jsme na to sice pyšní, ale tady se nám to nepovedlo tak úplně zvýraznit. Čili byste mi přinesl vadný triko, ale já to přijímám, děkuju vám. Je super, myslím, že i velikost jsme trefili. Pak jsem přinesl knížku, kterou zase měl tu odvahu vydat vydavatel. Aha, děkuju, no. To vlastně vyšlo z toho vašeho blogu, ne? Že jo? Takový literární pokus. Mise Afghánistán. Mise Afghánistán. Takže tohle je od vydavatele. Ano. Tohle máte ode mě. To je ze severního Afghánistánu z Kunduz. Ježiš, děkuju. To je z Kunduzu? To je přímo z Kunduzu. Tak děkuju pěkně. A poslední dárek, ten vám jenom půjčím, a kdybyste tak laskavě mi ho podepsal. Aha. A tak. Pak bych se ho zase vzal. Dobře. Já jsem tady měl někde tušku. Tak já vám to podepíšu. To byste byl moc hodnej. Ale s ohledem na to, že já jsem si nic nepřipravil, tak já vám jako dárek dám tu knížku. Výborně. A děkuju, ale prosím vás, počkejte, já to nějak nemůžu mít, aby vypadalo, že se holedbám, ne, to ono to takový, ale já to teda obdivuju, protože tady z toho máme třeba fotky, podívejte tohle, já když jsem to viděl, jak to vypadá, že někdo přepadne nemocnici. Ne, tohle jsou kmenoví náčelníci, kteří přivezli jednoho raněnýho. Dalšího kmenoví náčelníci. Tohle jsou, to jste tady s kolegama? To jsou kolegové jak místní, tak můj kolega, tohle je Pavel Roleček z Ústecký nemocnice. Vidíte ten typický český postoj? Ano, ten má, no, no, no. Uvolněnej. Uvolněnej. No. Tohle je tohle nemocnice? Oddělení nemocnice, jedno z mužských oddělení. Ano. Ježišmarja, tady se... To je příjem raněných pacientů v rámci takzvaného meské žlty, kdy se sejde víc než 8 lidí najednou. Aha. Těžce poraněných, tak tohle je příjem nemocnici. Jo. Která už bohužel není. To je to ta, co byla zbombardovaná? To je přímo ona, no. To je ona. Tohle jsou kolegové, zase místní personál, sestry, lékaři, místní i náš tým. No a prosím vás, ono jedno z těch poslání vlastně Lékaři bez hranic je vždycky tam zaučit část těch místních, ne? To je v podstatě podstata toho projektu, že tam jedou, my jsme nejen doktoři, ale třeba logistici, inženýři, architekti a každý tam z nás má nějakou roli. Postavíme nemocnici, tu se snažíme postupně předat těm místním lidem. Postavíte, se nám to jsou nějaký montovaný... Někde využíváme, tady byla třeba stará budova, ruská nemocnice z doby okupace, tak jsme využili tu, jinak máme třeba kontejnerové nebo stanové nemocnice. Takže postavíme nemocnici, zaučíme místní personál. A pak jim to předáme a posuneme se dál. A jedna mise trvá jak dlouho? Tak. To záleží, my jako třeba chirurg, nebo anesteziolog, nebo gynekolog jezdíme na 1 až 3 měsíce. 1 až 3 měsíce. Pediatr třeba, nebo internista, ten jezdí na měsíc a logistik tam stráví třeba 2-3 roky. Tady jste kde, na Františku, nebo kde teďko? Teď jsem v nemocnici na Františku. No a vy jste tam na ty jipce nebo čem, že jo? Na chirurgii. Na chirurgii, no ale stejně, pak ten přejezd to je úplně jiná chirurgie asi, ne? Je, tak to, co děláme tady, tak to je normální evropská chirurgie, tam je to spíš válečná chirurgie. No a do toho ještě tam je to nebezpečí o život, jo? Tam jde o život často? Tak ale my ho minimalizujeme tím, že Lékaři bez hranic jsou neutrální a než někde otevřeme nějaký projekt, tak jednáme se všema stranama, s těma kmenovými náčelníkama, aby nás respektovali a aby do nemocnice nenosili zbraně. My sami jsme neozbrojení a dáváme to jasně najevo a oni to respektují a pak tam otevřeme projekt a většinou jsme tam bezpečí. No a dobře, a teďko vy teda otevřete ten projekt a oni vám přivezou raněný, který poranili bojovníci tohle kmene a za chvíli přivezou druhý raněný, který zase porazili. Tyhle teď přijdou náčelníci toho i toho kmene se podívat na své raněný? No tak my se snažíme, aby většinou chodili v jiný čas. Jo, že mají návštěvy podle kmenu.
My se dokonce snažíme... Aby se vám tam nepustili do sebe, totiž mě napadlo. To by nebylo dobrý a tomu my předcházíme. My dokonce aktivně zveme do té nemocnice, aby jsme jim právě ukázali, že ošetřujeme všechny bez rozdílu, že nás nezajímá, kdo je jak politicky angažovaný a kdo za kterou stranu bojuje. Akorát si hlídáme, aby ty návštěvní hodiny jaksi nebyly stejné. A jak se jim to vysvětluje? Jako myslím, máte tlumočníky? Máme tlumočníky, to je samozřejmě pomocí. Třeba v tomhle projektu v Kunduz, v severním Afghánistánu, byl člověk, který se jmenoval Purdel. Mm-hmm. Purdel, to bych si zapamatoval. Já jsem právě si to taky zapamatoval, to bylo první afgánské. Hrozí, že bych mu to řekl malinko jinak, ale... Myslím, že všichni Češi, kteří tam jako přijeli, tak mu to možná říkali trošičku jinak. Ale to byl vážený, nebo je vážený člověk v tom místě a ten je takovým v podstatě jakoby advokátem. Ten vysvětluje místním, co děláme. On jako je zprostředkovatel. On je zprostředkovatel. A oni to pak respektujou? Oni to respektujou. Všechny ty bojující strany to respektujou. No dobře, ale stejně, tak to děláte, když se něco stane, nějaký útok nebo dojde k nějaký kolizi. A pak máte volno taky někdy, ne? No toho volna tam moc není, ale samozřejmě jako musíte se někde vyspat. No. No, to jsem chtěl říct, vyspat a třeba si někde zablbnout, zacvičit nebo něco teď, přečíst, jsem se chtěl zeptat, jak si tam jde zablbnout jako v takovémhle prostředí? No tak na tom Haiti to bylo lepší, tam jsme byli v takovém banánovém háji, kde se dalo chodit dokola, to bylo 300x100 metrů, to bylo jako volnější. No, že jste se vylítal do slova. No, tam se dalo... A tady to byla takový dvě vily spojený zahrádkou, která měla kolem dokola 80 metrů, dalo se tam uběhnout půl maraton, ale bylo to trošku jako na blbečka. Na blbečka. Hmm. Takhle, jeden den takhle a druhý den zase na druhou stranu. Ale zase bylo tam spoustu fanoušků, já jsem třeba pak si to zpestřoval, jsem různě probíhal těm kolegům těma pokojema, jídelnou a pak mezi těma místníma. Jo, a oni mi tam dělali koridory a mělo to výhodu, že po každém 80. metru jste měl vlastně jako pit stop, jste si mohl napít, že to nebylo jako po 5 kilometrech, jako při pražském maratonu, ale... Jo, že jste to měl kratší. No, že to bylo jako rychlý. A... Jo. No a druhá věc je teďko, že jo, tam jsou jiný typy jaksi chirurgie, než je tady, protože jsou tu válečné zranění a střelný. No a není to trošku problém, když přijedete tady z té mírové chirurgie do té válečné? No tak když tam přijedete jako všeobecný chirurg, který se celý život hrabe v břiše a postaví vás před situaci, že tam máte pacienta s poraněnou hlavou, tak samozřejmě je to trošku nový, ale musíme se k tomu postavit čelem a máme na to celou řadu školení. Třeba se sjíždíme jednou za čas tady, naposledy bylo taky hezký školení v Německu, kde máme na pitevně možnost si vyzkoušet operace, který pak budeme dělat v tom terénu. Lékaři bez hranic mají perfektní školící střediska, tohle mezi ně patří. A ono, lékaři bez hranic, z toho, jak to popisujete, to vůbec funguje dobře, ne? To funguje úplně nejlíp. Já ji považuji, lékaři bez hranic považuji za nejprofesionálnější lékařskou organizaci vůbec. My fakt děláme dobrou medicínu. No nás celého světa, že jo, je jako to úplně zorganizovaný. A vlastně ve všech těch ohniscích válečných vždycky tam někde jsme. Jsou tam vždycky my, na to jsem pyšnej, že se dostaneme vždycky nejdál. Pak třeba ještě Červený kříž. A Červený kříž. No ale pak je tam třeba hrozný, že jo, ty úrazy dětí a podobně, čili tam to je ještě další chirurgie, že jo, u těch dětí je to ještě zase trošku jiný. Je to vždycky trošku jiný, ale zase neděláte tam tak úplně ty super specializovaný výkony, jako děláme tady. Ta válečná chirurgie je taková trošku rychlejší a taková trošku všeobecnější. Jde v podstatě o to účinně podat první chirurgickou pomoc už specializovanou a samozřejmě potom nějaké následné léčení těch pacientů, to už se třeba neodehrává v těch našich zařízeních. To už se pak přebírají třeba místní zařízení, když toho pacienta překládá. No ne, ale stalo se vám třeba, že taky jste tam měl třeba náčelníka nebo někoho jste operoval, a teď jako to je asi jinak důležitý než náčelník kmene, než... My se nějaký... snažíme mezi těma lidma samozřejmě nerozlišovat. No, ale oni tam ostatní to dávají najevo. Oni přijdou a ptají se, udělal jsi to dobře? Jo, nemohl jsi to udělat třeba trošku líp. A opravdu? Pak musíme hodně jako mluvit, vysvětlovat, že jsme to udělali opravdu dobře. Opravdu nejlíp. Opravdu úplně nejlíp, aby to bylo prostě v pořádku. A ono naštěstí vždycky je to opravdu nejlíp. A mají k vám důvěru? Mají k nám důvěru. Jo. Někdy je ta důvěra složitější. Pamatuju se na případ, kdy jsem tam měl syna jednoho kmenového náčelníka, on se chtěl zastřelit, to totiž bývá docela častý u těch mladých lidí, oni nemají moc jako východisko, a netrefil se do hlavy a trefil se do čelisti, takže to vlastně přežil a to byla taková komplikovanější operace, kde se mu musel nasadit takzvaný zevní fixátor, měl takovou strašnou jako věc, těžkou, a zůstal po té operaci. A přišel ten jeho otec a chtěl tu situaci vysvětlit a zavřeli jsme se do takové místnosti ještě s šéfem toho projektu a tam sedělo těch 20 náčelníků, takhle se na mě koukali, nic neříkali a já jsem jim to musel vysvětlit a po 15 minutách hrobového ticha, kdy jsem mluvil jenom já, jsem říkal, tak to je konec, tak stál ten jeho otec, přišel ke mně, takhle mě jako pláce přes rameno, říká, hele, tady je číslo mýho mobilního telefonu, kdybys něco potřeboval, tak se ozvi. To stejně, že jo, člověk, když slyší náčelník kmene a pak vám dává mobil, tak je to divný.
tak oni tam mají já mobily. Já vím, no a svět se zbláznil, tak já viděl ty africký lovce taky, jak si volej, kde je tygr, že? Mobilní zařízení, to je to samé na tom Haiti. Oni nemají co jíst, ale do mobilu mají vždycky kredit. A vždycky kredit? I na sál si berali jako telefonní přístroj a dokonce mi jeden Haitian telefonoval během operace. Jako byste ho operoval, on posílal SMSky, ale v pohodě, zatím ne, je to volal, dobrý, jo. Probíhá to. Jo, normálně volal. probíhá to v pohodě. Já tam sice nevidím. A co byla taková nejzapeklitější situace, jak si z hlediska těch misí, co jste... A vy jste teda byl na Haiti v Afghánistánu. Mm-hmm. No tak to je jedno lepší než druhý. Ale, jo, já si no ne, ale tak někdy to je zapeklitý i těma okolnostma, že to je v době, kdy oni válčej, že jo, nebo tam útočí někdo na tu nemocnici. No tak na tu nemocnici právě nikdo jako neútočí, beru-li ty, řekněme, konvenční prostředky. Prostě ti lidé opravdu respektují, že jsme neutrální a že pomáháme všem a oni opravdu, když přijde do té nemocnice, máme dokonce projekty, kde máte před nemocnicí šatnu, aha, tam přijdete s tím kalašníkovem, odevzdáte to do té šatny, dostanete lísteček, jdete do té nemocnice, tam si třeba týden lehnete a pak se vracíte zpátky a proti tomu lístečku zase dostanete svůj kalašníkov? A dostanete přímo ten svůj. A to by se mohlo tady ve špitálech udělat taky. Že bych dostal lísteček a vzal bych si kalašníkov. Vždycky je to kus za kus, no. To my hlídáme. Takže do té nemocnice opravdu oni nestupují ozbrojení. Na druhou stranu, když na vás útočí potom letadlo spojeneckých sil, já vím, tam toho se stihnete. No. To byla katastrofa, že? No. A jak to vznikne, omylem? No tak oni tvrdí, že omylem, myslíme, že by se mohlo jednat o válečný zločin v podstatě. Protože oni věděli, kde my jsme. Já vím, že to celou tu organizaci ohromně popudilo a pobouřilo oprávněně, že jo. My se snažíme v podstatě na základě nejen té nemocnice v Kunduz, ale teď jsme měli celou řadu dalších podobných příhod, ať už Jemen nebo Sýrie, tak vysvětlovat celému světu, že i válka má nějaký pravidla, že existuje Ženevská konvence, že na nemocnice se neútočí. Ale je to těžký. To je těžký. Kolik je tam teda chirurgů třeba? Tak třeba v téhle nemocnici, my jako expaté, to znamená ten specialista, já jsem tam byl chirurg jeden, plus tam byly dva ortopedi, ortopedických pacientů tam bylo víc, a pak je tam ten tým místní a to bylo třeba 10 chirurgů, kteří se tam točili v nějakých... A ty místní se jednak ještě učí od vás, jak to dělat? Někdy se učím já od nich. Jo? No, a to mě zajímalo, bylo něco takového? No to rozhodně, tak oni jsou daleko zkušenější ve smyslu, oni to tam vidí každý den. My kdyby se mělo dojít nějakým takovému masovému neštěstí tady v nemocnici na Františku, tak na to budeme všichni koukat jak z jara a bude obrovský chaos. Ti lidé, tam přijede 40 poraněných, těžce poraněných lidí a oni je prostě v klidu a skládají, nikdo nemluví, rozstřídí se, zpracujou se a většinou s dobrýma výsledkama. A jak se jako zpracujou, nebo? Řekne se nějaká priorita, prostě tenhle to potřebuje víc, nejohraženější. Tenhle ten třeba hodně řve, tak ten je ještě dobrý, ten vydrží chvilku. Takhle, takže když řve, ten jde dozadu? To je obecný pravidlo třídění, no takzvaně triáře. Ten, kdo řve, tak právě jde dozadu. Ten jako má ještě ty síly. Má sílu. A ten, kdo nemluví, tak většinou je na tom bídně a ten potřebuje. No ale zase hrozí, že řeknete, ten už nemluví. No, když už nemluví a třeba i nedejchá, tak to už je potom v rámci té triáže takzvaný černý praporek. No ne, ale takže vy se učíte od nich jako tu organizaci a takovýhle věci, ale my jako... tam krásně sdílíme, prostě je to hrozně interaktivní, poznatky, to není tak, že bychom tam měli jako mistři světa a něco jako kolegy učili, my je samozřejmě učíme určitý postupy, na druhou stranu oni nám předávají hodně ty praktické věci. A co třeba při té operaci, všim jste si, že něco dělají jinak a přitom je to docela dobrý, nebo nějaký... Všim jsem si perfektní věci a to jsem si zvykl asi až po měsíci, oni operují jednou rukou. Oni jsou zvyklí pracovat tou pravou, tou se krmí a ta levá je špinavá. Ano, a když tam prostě stál chirurg, který tak jako někde si odložil na mě nebo na to tělo tu ruku a pracoval tou jednou rukou. Jenom jednou rukou. A byl excelentní, tak jsem mu říkal, ty vole, kdyby si pracoval v obou, a víš, jak bys byl jako dobrý. Hvězda. Říkal, fakt jo, já můžu jako použít levo. Já říkám, jo, tady je úplně neutrální půda, tady můžeš použít i levou ruku. Takže jsme mimo jiné, že jsme učili jako naše zkušenosti, tak ještě třeba i používat druhou ruku a byli excelentní. A vy byste si mohl naopak na Františku zkusit jenom jednou rukou. Otázka, jestli by to okolní personál vnímal pozitivně, kdybych se tam... No, prostě... že byste držel hlavní sestru kolem ramen. Já to zítra zkusím. Zkuste to. Co vás vede k tomu, že se takhle vždycky vypravíte?
No tak já jsem si v tom udělal takový systém, že to je vždycky za rok a půl. Za rok a půl. Už mi to jede. Jo. Jo, teď si vyberu prostě nějaký místo. Většinou mám spoustu už kamarádů, tak se vždycky a vy si tam můžete vybrat, který by se já jako čas dobrovolník si tak trošku jako vybírám. Nemůžeme být vybíravý moc, ale mě hodně zajímají ty projekty, třeba kde se dělá ta válečná chirurgie nebo ta traumatologie. Hmm. To je něco, na co se specializuju, aspoň v rámci Lékařů bez hranic, takže se vždycky zeptám kamarádů, hele, jak to tam prostě probíhalo, ty, kteří už tam byli, a oni mi říkají, hele, dobrý, přijeď tady. A tady není problém, pak se vrátí do nemocnice. No, myslíte v čem? Jako přehodit se? Ne, jestli vám to dovolej, no ne, že tam chybí najednou chirurg, že jo? Pořád v Česku pracují doktoři poměrně hodně, oni si udělají spoustu volna náhradního, neplaceného, a to já si takhle vždycky nashromáždím za ten rok a půl. Takhle, a pak si to vyberete. A pak si to vyberu, jako takovou dovolenou. Vyjdu no na to, to si vybíráte krásně. No, já si taky myslím. Ne, ne, ale všechna čest a velká úcta. Tak děkuju, ale já si myslím, že prostě to čest spíš té organizaci Lékaři bez hranic. No, tak organizace, když nebude mít členy, tak je vyřízená. Tomáš Šebek!